jsem aktuálně naštvaná na Tomáše a na Braňa. Dost. Vlastně asi nejvíc tady poprvé za celou dobu na někoho takhle. Po cestě na Kmenovku jsem vlastně mluvila s Aileen, která se mi omluvila za to, co se stalo, ale řekla mi prostě i věci, které mi nasadily prostě brouka do hlavy v tom, že prostě kluci k nám nebyli stoprocentně upřímní, což ty vlastně s tobou taky Aileen mluvila. Ano, však to nám hovorila, jako já jsem z toho byla úplně hotová. V podstatě těsně před Kmenovou radou došla Aileen a povedala, že Tomáš a Braňo mali to jedlo navyše tiež. Keď sme to rozoberali tam vlastne v našom pri ohni, tak ona proste mohla to povedať na nich vtedy. Ano, ešte, presne. Že by sme boli aj na to pripravení a ona to nevyťahla a potom až proste na poslednú chvíľu, teda tebe to vravila a no mrzelo ma to za ňu. Tomáš povedal, že on by to vôbec nevyťahoval, on by na to išiel priamo na Kmeňovej rade, alebo vlastne ani na Kmeňovej rade by o tom nehovoril, lebo však čo, nemusíme vôbec hovoriť o jedle. A Braňo to isté, že on to proste nechcel vyťahovať. A mne už je jasné úplne, že prečo to nechceli vyťahovať. Proste nechceli to vyťahovať kvôli tomu, lebo oni dvaja v tom boli tiež.